ale na druhou stranu je dobré v oslabení a teď je tady navíc situace 2 na 1. Strnad má tam Vampolu, ale práce v obrané části hry. Než jeho rána, ještě jednou Než, ještě jednou, není to gol, obrovské šance teď měl Brandon Než. Kautova střela do betonu Kváče, ten zase nemá puk pod kontrolou, ale není to gol. Puk byl teď na brankové čáře, ještě je ve hře a znovu Kaut nedal. Tak to je obrovské selhání kladenské útočné. To už mu ujel, takže může hrát Než. Strnad, Strnad má před sebou hodně volného místa. A Novák, vydarený, vydarený jede sám na Brýzgalu. Brýzgala ale úspěšnější. Kutlák. A jeho nahození končí v bráně. Budějovice dávají branku do šatny. Zdeněk Kutlák otevírá skóre. Endál. Endálová přihrávka přesosuje to 2-0. Zdeněk Kutlák teď už autorem téhle branky. Útočného pásma. Rozdává ho Keharovi na modrou. Jeho nahození a gól. Tak podobné góly dneska fungují a Rytíři také po teči. Zikmund, Jelínek. Jelínek dostal se až za Vydareného a dává gól. Šimon Jelínek vyrovnává střelou pod vyrážečku. Je to 2-2. Pro kladenského talenta se udělala velké problémy na brankovišti. Kladnou je v plném počtu a má přesilovku a ta je využitá. Matyáš Zellinger nahodil na bránu a to stačilo k tomu, aby Rytíři otočili poprvé v zápase. 3-2 na druhé straně. Zikmund Jelínek. Zikmund. Ještě přihrávka a gól. Nakonec Ladislav Zikmund dostal kotouč mezi Kváčovi betony a po rychlém obratu je tady dvougólové vedení Rytířů. A velká radost.